den, milí diváci a posluchači našich nepravidelných podcastů. Dneska máme podcast s číslem 39 a vybral jsem si téma, které jste mi zase si požádali na Facebooku. Bude ten název přesně takový, jak napsala divačka nebo posluchačka. Jak se uzemňovat a přestat vytvářet vlastní ezorealitu. Tak tohle je moje oblíbené téma, protože se tomu věnuji celkem dost té ezoterice nebo ezoteroristice, jak se některé ty nauky nebo směry dají nazývat. Jak se uzemňovat a přestat vytvářet vlastní ezorealitu? Je potřeba na začátek si uvědomit, že ty duchovní světy, ty různé energie a dimenze a to všechno, tak většina z těch věcí je opravdu skutečná. Není to, není to žádný blábol, samozřejmě. Některé věci jsou, teda z mýho pohledu, trošku přehnané, ale je potřeba vědět, že to existuje. Ale to, co je důležité si pro nás uvědomit, je, že my jsme se z nějakého důvodu. Inkarnovali jsem do třetí dimenze, do té fyzické sféry, kdy s těmi duchovními světy jsme stále propojeni, rozhodně, ale je potřeba se věnovat primárně tomu, proč jsme tady. A to, že jsme tady z nějakého důvodu, jsme inkarnovaní tady v tom hmotném fyzickém světě, tak je pro nás důležité řešit ty fyzické, hmotné věci. Já nejsem úplně fanoušek, nebo. Příznivec prohlášení typu jsme prostě ne, nekonečné bytosti, tady na Zemi máme neomezené možnosti. Pokud jsme inkarnovaní ve třetí dimenzi, tak je potřeba, abychom si uvědomovali, že tady existují různá omezení, různé zákonitosti, ať už fyzikální zákony nebo zkrátka zákonitost toho, že existují pouze tři dimenze, a to je šířka, délka, výška. A pokud by jsme byli takto neomezené božské bytosti inkarnované tady na planetě, tak můžete jít, samozřejmě nedoporučuju to, můžete jít klidně na nějakou velkou bytovku, 20. patro, skočit dolů a říct si, neumřu, přežiju to. Myslím si, že to není možné, i když jsou samozřejmě případy, kdy někdo přežil třeba pát z 15. patra, ale většinou je to, že něco utlumí jeho náraz. Každopádně zkrátka jsme tady v té třetí, třetí, dimenzi a máme tady určité omezení, což je třeba omezení těla nebo právě ty fyzikální zákony, které jsou zkrátka pro tuto realitu platné. A toho je potřeba si, toho je potřeba si uvědomovat. Další věc, kterou je potřeba si podle mě uvědomit, je, že ty věci, které jsou tam nahoře, se nedají tím naším lidským tady zase omezeným, nějakým poznáním pochopit. Samozřejmě člověk do toho může proniknout v rámci nějakého stavu dostříženého vědomí. Ale sami, kdo jste to zažili nebo slyšíte někoho, kdo o tom mluví, tak ten člověk vám sám řekne, že to vlastně nejde přeložit, nejde to popsat, nejde to dost dobře vysvětlit, jak to člověk prožívá. No a to právě z toho důvodu, že jsme tady takhle omezení, řekněme, a to naše logické vnímání, ten mozek, myšlení, tak zkrátka nejsou e, schopni pojmout e, tyto věci, které existují tam nahoře. My tady žijeme na planetě Zemi, která je 3D planeta Zemi, země, kde prostě jdete, dojdete na konec. Prostě je tady nějaký prostor, který má hranice. Pak máme kolem sebe vesmír. A teď vesmír je nekonečný. Jak je to možné? Protože za ním něco musí být. No a co je za ním? co je vlastně za tím, co je za tím, co je za tím vesmírem? A to teď prostě to se nedá pochopit. Nebo když si třeba řekneme, že všechny věci se dějou současně. To znamená, že vaše duše prožívá veškeré minulé, současné, budoucí životy najednou a ještě je prožívá v jiných dimenzích, paralelních realitách a já teda osobně si to nedokážu vůbec představit. Nedokážu si to absolutně představit, a to je další věc, kterou, se kterou ta EZO teroristika podle mě má problém a to je, že se snaží pochopit nebo snaží se vysvětlit věci, které nejdou. Zkrátka tady v tom, tady v tom omezeném 3D vnímání země vysvětlit a pak se ty lidé dle mě zbytečně zahlcují, zbytečně se snaží pochopit nepochopitelné a pro ten jejich osobní rozvoj, který je právě teď a tady, to není hlavně podstatné, není to důležité. Já si pamatuju, když koho by zajímaly tyhle ty věci, které já předávám, tak jsem na YouTube nebo i články na příznaky transformace jsem udělal teda ať už psané články nebo audio články, které jsem nazval, myslím, že to byla inkarnační cesta a byl tam právě rozdíl mezi dimenzemi, duchovní průvodci, jak si vyvíjí duše. Byl to zkrátka takový období, kdy jsem měl v sobě hodně chuť tyto věci rozepisovat a zkrátka sdělit to lidem, takže koho by to zajímalo, může si to určitě pustit. Jsou to, lidi z toho měli, byli na to velmi dobré, ode, velmi dobré odezvy. Protože se to hlavně snažím vysvětlovat lidsky, a to je právě ono. Snažím se to vysvětlovat lidsky, uchopitelně. Můžou být určitě třeba třeba vysílání, které znáte, kdy ten člověk mluví a vy máte pocit, jako to nejde uchopit. To Není, ucho, není to uchopitelné. A ono nám to hlavně, nic ne, hlavně nám to nic nedává. E, tolik. Protože my jsme tady na té planetě právě proto, abychom řešili věci, které jsou hlavně tedy pro tu třetí, třetí dimenzi protože to je důvod, proč jsme tady. Každý z nás má za sebou, každý z nás má za sebou životy, kde jsme žili jako různé bytosti a vyšší formy prostě života, nebo mimozemšťaní, nebo zkrátka cokoliv. Ale teď právě v této inkarnaci každý z vás, kdo mě poslouchá, tak se inkarnoval z nějakého důvodu tady do té 3D fyzické sféry. No a to je právě ten důvod, že je potřeba něco zpracovat a proto je pro mě důležité se věnovat právě tady a teď tomu, co pro nás vlastně znamená ta 3D realita. Já jsem právě chtěl říct, že jsem popisoval třeba rozdíly mezi těma dvouma dimenzema a teď tam někdo napsal a já vím, jak to je, což je v pořádku, já nikomu neříkám, že by neměl vědět, jak to je, ale začal se tam rozepisovat a teď já to řeknu v příkladu, existuje 12 dimenzí, každá tady ta dimenze má šest sfér a tyhle ty sféry, tam jsou tyhle bytosti a tam je tohle a tohle. A člověk si to tak přečte a řekne si, a k čemu mi to je? Protože já tohle všechno vím. A nebo na úrovni duše to víme, prostě, protože když se pak zase dostaneme nahoru do toho barda, že jo, tak zase, nebo do té čekárny, já tomu říkám čekárna, ale je to i samozřejmě uh, myšleno jako bardo, tak tam to zase všechno zjistíme, tam zase si to všechno, všechno uvědomíme. Takže pod, uh, podle mě není pro nás teď v této 3D realitě důležité zvědomovat si tyto zbytečně zahocující věci. A to je to, co mně přijde, že se právě děje v těch duchovních naukách, že se zbytečně zahlcuje nepodstatnými věcmi. Pokud to někoho zajímá, tak je to v pořádku. Já vždycky říkám, když se někdo zajímá třeba o ten život mimo planetu, tak taky samozřejmě každý má nějaké koníčky. Ale k čemu je pro můj osobní rozvoj, že v 15. kvadrantu, že v 15. kvadrantu Saturnu žijí mimozemšťané v kameni? Jo? To mně přijde, že to mi nějak v životě moc nepomůže. Já to beru osobně jako takové, řekněme, uniky, právě že to jsou takové věci, kdy to používáme, abychom se nemuseli dívat na svůj život, neustále otáčíme tu svoji pozornost k tomu venku, ať už je to svět kolem nás, globální fungování světa, nebo právě ty nadpřirozené fůzovkách věci, které jsou mimo, mimo naší planetu. A že to jsou zkrátka takové mechanismy, kdy ten člověk vlastně uniká ze, od těch svých problémů, sní o tom, jak tam je to lepší, jak, jak vlastně nás tady zachrání, jak k, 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 když jsme žili na planetě míru. Jenomže eh, to, co říká spousta lidí, nebo jsem to slyšel aspoň mnohokrát, je, já jsem se nechtěla jít, já jsem sem byla donucena, mě sem hodili nějaký bytosti, já jsem sem byla zmanipulovaná. Tohle to je absolutní uh, nesmysl. Uh. Já když, o, já, když o něčem povídám, tak jsou věci, které si myslím, a pak jsou věci, které vím, protože jsem je zažil. Tohle to je takový půl na půl, protože mně to přijde úplně až tak mm, očividné. Nebo když se člověk podívá na ty na ty duchovní zákony, zákony stvoření, tak to prostě nemůže fungovat jinak, než že sem jdeme dobrovolně z vlastního rozhodnutí. Kdo by nás sem hodil, z jakého důvodu, proč by to dělal. A přece my máme svobodnou vůli. Jakmile někdo řekne: Mně jsem někdo zmanipuloval, mně jsem někdo hodil, tak vlastně omezuje a popírá svoji vlastní svobodnou vůli a proto nemůže být nikdy v roli tvůrce. A to, že jsme sem šli, že jsme se sem inkarnovali z nějakého důvodu, je ta, nebo že jsme sem šli z vlastní vůle, tak to je ten nejzákladnější pilíř naší svobodné vůle. Že si rozhodujeme, kam se inkarnujeme. No a jelikož jsme všichni tady, na té planetě, ať už lidi, co mě poslouchají, nebo lidi, co mě tady neposlouchají, tak jsme tady z nějakého důvodu. A ten důvod se váže k té třetí dimenzi, k třetí, řekněme, tady té fyzické sféře, realitě. Jinak bychom tady nebyli. Jinak by tady nebyli. A jakmile tady jsme, tak jsme tady proto, že jsme si to vybrali a vybrali jsme si to proto, že si potřebujeme zpracovávat určité témata, nebo zkrátka můžeme potom další podcast bude, co to znamená práce na sobě, takže tam si to ještě pořádně vysvětlíme. Ale chtěl jsem jenom tohleto pro začátek vysvětlit, že to, že jsme tady, má nějaký důvod a ten důvod jsme si vybrali my. A je spousta lidí, který tu realitu nezvládá, který chtějí pryč, který, proč jsem tady, proč jsem se tady zrovna narodil, to je hrozný. A pak právě z toho přichází myšlenky typu, byla jsem sem zmanipulovaná. Já jsem si to říkal většinu života a ještě občas si to pomyslím. Jo? Říkám si, cekrát, co tady dělám. Jo? Ale právě uh, jsem tady, protože teď je to pro mě to, co jsem si vybral. Takže jsem tady z nějakého důvodu. A věřím v to, že většina těch lidí, který má problém s tímto světem, problém s touto realitou, tak jsou tady právě proto, že to potřebují přijmout, že to potřebují zkrátka pochopit, zpracovat, uh, přijímat ten svět Teď se zase ozvou lidi jako, takže když to budu přijímat, tak budu schvalovat to, co se děje. Ne. Já přijímám svět, jaký je, přijímám tu situaci, jaká teď je, ale neschvaluju to. Ale přijímám to. A to je hlavně vlastně to, že přijímám tu aktuální situaci. Protože ona taková je. Není to, kdyby Kdyby vám někdo řekl, za měsíc někdo přijde a vykrade ti barák. A vy řeknete, hm, přijímám to. Tak to je blbost, protože vy proti tomu nic neuděláte. Takže jakmile někdo řekne, za měsíc přijde někdo, vykrade ti barák, tak vy uděláte všechno pro to, aby to nevyšlo. Ochráníte ho, zabezpečíte ho, jo, cokoliv. Ale jakmile vám někdo řekne, právě teď a tady je nějaká pandemie, tak ona tady je. A to, že ji nebudu přijímat, tak s tím nic neudělám. Není to tak, že ji přestanu přijímat a ona zmizí. Ne. Už je to tady a teď, a proto to přijímání je podle mě v přítomnosti. Rozhodně to není tak, že to, že přijímám, že tady ta pandemie je, že chci, aby byla ještě za týden, za měsíc, za rok. No nechci. Ale přijímám ji, protože tady teď a, teď a tady je protože kolektivní vědomí lidí si zvolilo to podporovat, to prostě zkrátka uh, nechtějí nic proti tomu dělat, zkrátka jsou ty nevinné oběti, která tady ta, které tady ta pandemie drtí, no tak uh, popírají svoji svobodnou vůli, popírají svoji tvůrčí schopnost a nedělají nic proto, aby ta pandemie nebyla. A to už je zase ožehavý téma, to, ta pandemie, to zase nechci, já jsem to bral jako příklad. Jde o to, že to přijímání neznamená automaticky schvalování zla. To vůbec. To je naprosto cestná myšlenka, stejně jako mít sám sebe rád, že to je sobectví. A to je taky naprosto cestná myšlenka. A tady jde o to si uvědomit, že když jsme tady, tak je to proto, že existují některé naše témata, které se dají prožít pouze skrze tuto 3D realitu, která je z pohledu spousty lidí negativní. No a to proto, že kdybyste si chtěli zpracovat cokoliv, tak si to asi horko těžko zpracujete na planetě, kde žijou všichni v míru v jednotě. Tam si to asi těžko zpracujete. A když někdo říká, že na ty místa vzpomínky měl, no tak samozřejmě, oni tam žili. Oni si to prožívali, tu, tu pohodu, Jenomže tam není, ta, tam není, ten rozměr té práce na sobě, kdy potřebujeme, aby byli lidé kolem nás, který převzali roli negativních lidí, který ubližují ostatním nebo který prostě tvoří zlo, s které my máme možnost si ty věci zpracovat, přetransformovat a tak dále, a tak dále, o tom je ta práce na sobě. No a proto jsme tady v tom světě, který je teď náročný a posledních pár desítek set let byl náročný. No, protože nám to dokáže zprostředkovávat situace, které si my jako duše chceme zažít, abychom je prožili, přejmuli, nějakým způsobem zpracovali, pochopili, došlo k uvědomění a tím se vyvíjíme jako duše. A teď se teda dostaneme k tomu, k tomu tématu, o kterém by měl být ten podcast. Jak se, jak, takže první otázka: jak se uzemňovat? Uzemňují nás věci, které jsou zemité. Jak už název napovídá. Já jsem prožil většinu života, tedy, no, teď už to nebude úplně, no, ale jo, pořád tak ty dvě třetiny života, v tom stavu vlastně toho úplně toho hmotného zemitého. Nic navíc absolutně neexistuje. Jo, totální ateismus, smrt prostě, pak to končí všechno, neexistují energie, neexistuje intuice, neexistuje prostě nic, žádné energie, nic nahoře, maximálně teda, že tady možná budou nějaký mimozemštění. Pak jsem se v úvozovkách tedy probudil a zase jsem se dostal do toho druhého extrému, takzvaně na obláčku, všechno je krásný, všechno je, všechno je energie, neexistuje zlo, jsem úžasná, dokonalá, světelná bytost, jenomže jsem dostával facky ze všech stran. Stejně jako když jsem byl řekněme, přehnaně hmotný, tak jsem dostával facky ve formě jako prober se. Uvědom si, že existuje ještě něco víc a tak dále. Ve chvíli, kdy jsem se probral, tak jsem začal dostával facky jako, hele, není to úplně tak, jak teď vnímáš, že všechno je dokonalý, že všechno je... No není. Ono, celý ten systém rozhodně dokonalý je celý ten duchovní systém, duchovní sféry, duchovní světy. To všechno je, řekněme, dokonalý stroj. Ale teď jsme tady v části, toho jednoho, v části toho stroje, která zkrátka dokonalá není. A je to právě, řekněme, nějaký trenažér pro to, abychom zvládli určité situace nebo abychom zpracovali určité problémy, které právě na planetě, kde... Žijou všichni v lásce, v jednotě, v míru, se zpracovat nedají, protože tam vám nikdo nemůže zprostředkovat negativní zkušenost. No a potom jsem se trošku. Takže střed. Vždycky je to o tom hledat střed. Vždycky. A to je právě tady to. Být uzemněný, ale zároveň otevřený proudění různých energií. Jde o to, že jakmile, když si to převedeme třeba na čakry, tak to může být tak, že věnujeme obrovský množství pozornosti sedmé, šesté čakře, ale zapomínáme na tu první druhou. Takže vlastně správně by to mělo fungovat tak, když si to můžeme představit, že přichází nějaký proud ze zhora do naší hlavy, no a skrze první čakru zase odchází do země. A tím se vlastně staneme, řekněme, průtok, průtokový ohřívač, který vlastně skrz něj proudí energie ze zora dolů a ze zdola zase že jo, dolů do země. A jakmile jsou lidé ve, ve hmotě, nedůvěřují energiím, duchovnu, nadpřirozenému, tak mají třeba tu první čakru, že, jo, že třeba jsou napojený teda dolů na tu zemi, ale mají odstřižený ten prout nahoru. Pokud jsou lidé odhmotnění, jsou zkrátka poblázněný, když bych to takhle řekl opravdu ve zkratce, tím duchovném, tak vlastně nemají, nejsou uzemněný, nemají ten proud dolů, takže vlastně ulítávají někam nahoru do těch sfér. Tady jde o to, že my bychom měli to mít oboje a samozřejmě, když je potřeba udělat meditaci, když je potřeba projít kurz, když je potřeba tady vyprávět na podcastu, tak ten člověk musí být schopný se napojit nahoru, ale ve chvíli, kdy mu přijde složenka, kdy má řešit, že mu tady praskla voda doma, nebo že má jít nakoupit, nebo že musí zařídit si dálniční známku, tak prostě musí být schopný se zase dosednout do té hmoty. A stejně jako jsme si říkali například v těch podcastech, jak se udržet ve svém středu, tak o tom to je vždycky že je potřeba přepínat z jednoho na to druhé. A to je ta rovnováha, že máme v sobě obě dvě ty polarity, že nemáme v sobě, že není člověk, který je totálně ve hmotě a člověk, který je odhmotněný, protože oba dva mají problém v té druhé oblasti. Ten člověk, který je u uhmotněný, tak nedokáže vnímat energie, intuici, naslouchat sám sobě, meditovat. A ten, kde je zase odhmotněný, tak, tak prostě nedokáže žít v té realitě. A proto můžete znát ty lidi, kteří jsou prostě, jo, všechno je láska, všechno je radost, je, to je krása a vlní se a jako je, ty jo, ty energie, ale jo, pak s nima chcete něco domluvit a oni toho nejsou schopní. Čas neexistuje, jo, to nemá smysl tohle to řešit, ale vy si musíte domluvit čas, když se chcete sejít. Vy si musíte domluvit čas, když si chcete objednat službu instalatéra. Nemůžete přece se s ní domluvit jako přiď, až přijdeš prostě. Jo? A proto je důležitý tyhle ty dva směry vlastně propojovat, mít v sobě, jak jsem říkal, ty obě dvě polarity. A to je vlastně to uzemňování, které se provádí skrze ty hmotné věci, takže například alkohol, sex, různé já nevím, ta strava, jo, taková ta zase zemitá, jo, pro někoho to může být maso, pro někoho to může být nějaký prostě něco třeba nezdravého, ale zkrátka něco, co nám zase díky tomu dopadají ty nohy na tu zem, což může být nějaký film, jo, hmotný film, žádný, musím se dívat na duchovní filmy, musím furt nějaký film, co má přesah, ne, občas se prostě podívám na nějakou prostě, já nevím, akčňák nebo něco kýdlo, tak to všechno je uzemňování. To všechno je vlastně by mělo být proto, abychom se více propojili s tou hmotou. Takže si klidně můžete pustit film třeba pořád o vaření. To je, to je, taky uzemňování, že si prostě pustíte pořád, kde se řeší. Jde o to, aby se tam řešily ty věci, které jsou příslušné pro tu třetí dimenzi, pro tu, pro tu třetí, pro tu naší fyzickou realitu. Takže máte pořady, kde třeba na příznacích transformace se mluví o, já nevím, akáša, tyhle ty věci, tak to, když si pustíte, tak tam nic toho hmotného moc není. Jo, ale je to zase dobrý pro nebo zkrátka zase nějaké to napojování tam nahoru, ale musíme to vyvažovat těmi hmotnými, hmotnými věci. Takže si zase někdy pustit, já nevím, nějaký tady podcast nebo uh, rozhovor nějakých dvou lidí, nějakého herce, který je prostě oblíbený, nebo nějakýho prostě člověka, kterého máme rádi, tak si prostě pustíme jeho rozhovor, kde on mluví o tom, jak se má a co mu přijde, že se tamhle by mělo změnit a tak dále. A vlastně vyvažovat to. A jo, protože to je tak, že člověk, který je uhmotněný, který nedokáže mít tu intuici a tyhle ty věci, tak se zase dívá na hmotné věci. Řekněme fotbal, sport, zprávy nebo filmy prostě o nějakých Akční filmy, to, co jsem tady říkal. No A člověk, který má zase tu opační polaritu, tak vlastně musí jenom se dívat pořád na duchovní rozhovory. Musí neustále se dívat na věci, které nám pozvedávají tu úroveň vědomí a to všechno. Jenomže čím větší úroveň vědomí bez možnosti uzemňování se, tak tím potom můžeme opravdu jako ten balonek ulítávat a být stále méně a méně v kontaktu se zemí. A to je právě ten průšvih tady. Takže je opravdu potřeba trénovat obě dvě ty polarity a dokázat se, když je potřeba potřeba se uhmotnit a když je potřeba řešit svoje zdraví, psychiku, duchovní věci, duchovní rozvoj, tak se zase umět odpoutat od té země. A to je to, k čemu bychom měli všichni směřovat, k tomu středu. No a jak si přestat vytvářet vlastní ezorealitu? Tak tady právě jsou různé, řekněme, ty duchovní manipulace, o kterých jsem kdysi dávno, už před pár lety, začal. Já Nejsem úplně zase zastánce nějakých těch ezo pro mě keců typu nevinuj tomu pozornost, ono to zmizí, určitě. Třeba, že ten zdravotní stav, když prostě tělo něco mu je, tak se vlastně ozývá, že vás něco bolí nebo někde něco vylézá, nějaký, nějaký kožní problémy. No a když si to prostě zakrete tričkem, no tak ten problém nezmizí. Ten problém tam bude pořád, tam je právě potřeba se tomu věnovat. Takže jsou, podle mě, určitě existují nějaké situace, kdy je rozhodně lepší tomu nevěnovat pozornost, ale neplatí to zase pro všechno. Nebo takové to, musíme všechno pochopit. Řekni, nebo řekni si a bude ti dáno. Určitě. Kolikrát jste si v životě řekli, chci být tohle, chci být tamto, chci mít tohle, chci mít tamto. Kolikrát se to stalo? Velmi málo kdy, no, protože to není v souladu s vaší, s tím, co máte uvnitř. Není to v souladu s vašimi traumaty, vnitřními traumaty, které je potřeba vytáhnout na povrch a zpracovat je, pochopit je a tak dále, co zase budeme probírat, co to znamená práce na sobě v dalším podcastu. Takže tam je opravdu potřeba se těm věcem věnovat a nepotlačovat je. To samý právě jsem já jsem to tady někde měl napsané, já jsem se tomu věnoval obsáhli v článku Anděli zase země, které je taky na YouTube jako audiočlánek nebo na příznacích. A pak jsem měl článek Nejsem duchovní člověk, kde jsem se o tom teda více rozepisoval. Pokud by to někoho zajímalo, může si to přečíst nebo uh, si to pustit. A tady právě, uh, no, teď jak to čtu, tak mám opravdu za sebe radost, že jsem to také napsal, což je super. Ale tady jsem napsal právě, co to znamená duchovní člověk? Toto označení je představa, kterou se lidé naučili mít a naučili se jí po ostatních vyžadovat odměnou za to, že je přijmou a ocení. Duchovní člověk je někdo, kdo bezpodmínečně miluje všechny, praktikuje meditace, je vegetarián, lépe ještě vegan a nejlépe pránista, dochází k nějakému guru, Nemá ego, nemá televizi, sleduje a zajímá se pouze striktně o duchovní věci, myslí jen pozitivně, je lepší člověk, vybruje do páté dimenze, čeneluje bytosti, komunikuje s mimozemšťany, nosí jedině bílou, cvičí jógu, nechce a odmítá peníze, vše dělá zadarmo, žije tady a teď, nemluví sprostě, nelže, je v souladu s přírodou, každému vše jen zrcadlí, vše má vyřešené, nemá negativní emoce, je pouze zprostředkovatel vyšší moci, vládá své myšlenky, nepije alkohol, nekouří cigaretu, ke svému tělu se chová jako ke chrámu a hlavně je pokorný, duchovní, pokorný a o to více duchovní s pokorou. Takže takhle jsem já to vlastně popsal, jak je to, že vlastně bezpodmínečně miluje všechny. Já nevím, já si osobně dokážu představit, že, že se toho dá dosáhnout v tomhle tom, samozřejmě v nějakém stavu rozšířeného vědomí, kdy se člověk dostane na vyšší nějakou úroveň klidně, ale když žije tady v tom světě, tak já si nedokážu představit, že bude člověk, který například John Wayne Gacy, který kdysi dávno znásilnil a zavraždil 40 dětí, jo, tak dokážete, kdyby k vám, on je teda už popravený, ale kdyby k vám přišel ho jako obejmout a miluji tě, jo, to prostě, to není možné. Podle mě to není možné. A pokud jste uh, toho schopni, nebo máte pocit, že byste toho byli schopni, tak nejste v kontaktu se svojí temnotou a se svojí stinou stránkou, která by mu nejradši rozkopala držku. Jo? Uh, pak tady mám různé ty body, já bych se asi ke každému uh, vyjadřoval zvlášť, což by asi bylo docela na dlouho, takže to můžeme klidně nechat na příště, protože to jsou takové body, uh, jo, prostě s prostě. A tohle, je, ta ezorealita, kterou se lidé vytváří, je právě potlačování nebo zkrátka násilné mm, násilné přebíjení skutečné reality tím, že vlastně všechno je pozitivní, všechno je krásný. Samozřejmě jedna věc je myslet na pozitivní budoucnost. Jo? To znamená představovat si, že to bude lepší, to je samozřejmě mnohem tvořivější je energie, než si představovat, že všechno půjde prostě do kopru. Rozhodně, ale Nebyčovat se za to, že, ob, že občas si prostě řeknu, ty jo, to asi už snad lepší nebude. A teď lidi. Oh, ježíš, mara, teď tvoříš negativní realitu, ty seš, ale jo, tohle to se odnauč, to je špatně. A ono to pak trošku i je, už pak s takovou, řekněme, se jaký výraz bych k tomu nejlépe, takový opravdu ezofašismus, ezoterorismus, kdy opravdu je tam vlastně i na základě těch pocitů viny. Jo? Ty si řekl něco špatného o budoucnosti, takže teď už ji vlastně tvoříš. Jo? A co z toho ten člověk má, když to slyší? Pocity viny. A, je, a jsou pocity viny energie, na které se dá tvořit? Já myslím, že moc ne. Takže uh, Tady ty věci, je, jde o to, že ta naše ezorealita je, je zbavená veškerých uh, reálných věcí, které se kolem nás dějí. Já tomu nevěnuji pozornost, takže to neexistuje. Já tomu nebudu věře, uh, věnovat pozornost, takže to zmizí. Jo? Uh, ta ezorealita uh, vlastně není odrazem skutečné rea reality. Je to nějaká realita, kterou jsme si. Uh, vymysleli nebo nějakým způsobem ji udržujeme, protože se v ní cítíme lépe. Jo? Což je samozřejmě jako v pořádku cítit se lépe nebo snažit se občas uniknout do nějakého iluzorního světa fantazie, jako proč ne, ale nemělo by to být tak, že nejsme schopni vidět, to, to co se na, v našem životě reálně děje a měl jsem tolik lidí, kteří se křečovitě usmívali třeba na terapii a úplně já jsem úplně to a jakmile jsme začali pracovat na nějakých traumatech, tak se postupně rozpadli, protože vlastně to, co ty lidi dělají s tím křečovitým úsměvem, který není odrazem jejich skutečného vnitřního štěstí, ale je to jenom maska, kterou si nasadili, tak vlastně tím oni ten odpad zahrabali pod koberec jo, prostě to někam schovali, není tam ten odpad, vůbec tam není, já jsem světelná, lásky plná bytost. Hovno, nejseš. <laughs> Možná, že takový někdo existuje, ale to je člověk, který jsem do té 3D reality jde opravdu, já nevím, aby někomu zprostředkovával. Já, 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 nevím, jestli někdo takový existuje. Nemyslím si to, že existuje někdo, kdo v sobě nemá nic negativního. To podle mě neexistuje, to podle mě nejde. Ale kdo ví. Takže uh, proto jsem udělal ten článek, nejsem duchovní bytost nebo člověk, protože to lidi používali. Třeba Ondřej, vy se díváte na uh, filmy. Já myslel, že jste duchovní člověk nebo vy kouříte, nebo vy si dáte pivo, nebo já nevím, řekl jste zprosté slovo, já jsem myslel, že jste duchovní člověk. A to je, to je když už se tady bavíme o nějakých výrazech, jako že rasista, xenofob a tyhle ty věci, že si řekneme, no jo, oni používají ty slova, aby zkrátka někoho onálepkovali, tak co to je duchovní člověk? když to je úplně to samý, že vás někdo nazve duchovním člověkem, tak vy máte vlastně cítit pocity viny, že jste nesplnili to jeho očekávání těch bodech, které jsem tady vyčetl, jo? nemluví z prostě nelže, každý mu vše, vše jen zacadlí, vše má vyřešené, nemá negativní emoce, to je popis duchovního člověka. A když to někdo člověk o sobě říká, já bych to o sobě nikdy neřekl, krom teda vysílání s Jardou kde nás navštivuje intergalaktická brožíbytost, tak tam si z toho pochopitelně děláme srandu, ale já bych to o sobě nikdy v životě neřekl. Ani to o sobě nikdy v životě říct nechci. A pokud bych to někdy řekl, tak se opravdu nad sebou zamyslím, jestli už mi náhodou nejeblo a jestli už uh, jsem opravdu uh, úplně jako někde jinde, tam, kde bych nechtěl být. Protože uh, jsme tady ve 3D realitě, jsme tady v realitě emocí, jsme tady v realitě predátorství, vražd, znásilnění, mučení, negativních věcí, jsme tady v realitě, kde se dějou špatné věci, kde se dějou hrozné věci a jsme tady z nějakého důvodu. A to, že si vytvoříme vlastní ezorealitu, která není odrazem té skutečné reality, tak tím asi tak nic nezměníme. No? Takže jak si přestat vytvářet vlastní ezorealitu? Podívat se do zrcadla, podívat se skutečně, jaký jsem, jak ovlivňuji svět kolem sebe, jaký svět kolem mě je. No a snažit se změnit to své vyzařování, snažit se zlepšit ten svět kolem mě a nechodit skrz něj v té naší bublině, která říká, všechno je v pořádku, nic se neděje, všechno je tak, jak má být. Ano, všechno je teď právě tak, jak má být, ale to neznamená, že s tím nemůžu něco udělat samozřejmě do budoucnosti. Takže takhle si myslím, že je důležitý přestat si vytvářet ezorealitu a to je podívat se do očí sám sobě a uvidět tu temnotu, uvidět ty vnitřní zranění, vnitřní traumata, ty svoje stíny, ty svoje temné stránky, ty naše temné myšlenky, touhy, nebo i nějaké, já nevím, třeba i sexuální perverze, prostě cokoliv, něco, co zkrátka v sobě potlačujeme, čemu se nevěnujeme a co se snažíme přebít do krve nějakou přehnanou pozitivní prostě přetvářkou. Takže tohle to si myslím, že je docela důležitý. Vím, že třeba někdo z vás nebude souhlasit nebo ho to našte nebo cokoliv, za což se neomlouvám, protože jenom to říkám, jak to vnímám, jak to cítím, jak si to myslím a některé věci i vnitřně jsem přesvědčen, že vím. No, budu rád, když mi napíšete, protože když jsou takhle, já to řeknu na rovinu, jak to je, že každý pozitivní komentář mě. Mě namotivuje k tomu zase něco natočit, a je to pro mě léčivé. Já to řeknu tak, jak to je. Celý život bojuji se s nízkým sebe sebevědomím, nebo potýkám se s nízkým sebevědomím, které se samozřejmě dost zlepšuje, ale pořád jsou to věci, které mě prostě potěší, které mě pohladí na duši, které mě zkrátka udělají radost. Můžete samozřejmě napsat negativní komentáře, to všechno záleží na vás, ale. Pokud byste si někdy řekli, ale já mu to psát nebudu, protože ho to nezajímá, nebo jo, ale nemusí to být jenom pozitivní, může to, bát, může to být jakákoliv reakce, nápad na další pořad nebo prostě téma, který byste chtěli slyšet, nebo vlastní zážitky, myšlenky, o tom je ten podcast, aby rozvíjel vlastně myšlenky, aby rozvíjel témata, na kterých můžete myslet, tak pokud byste si někdy řekli, já mu to psát nebudu, protože určitě ho to nezajímá, nebo nebudu ho otravovat, tak na to se vykašlete, napište to, já si to rád přečtu a děkuji všem, že jste poslouchali a že třeba jsem vám, vás namotivoval k tomu se nad něčím zamyslet a třeba si něco uvědomit. Do toho ty podcasty jsou. Takže mám tady ještě připravených dalších 11 témat, ale samozřejmě můžete klidně psát, pokud by vás nějaký témata k tomu napadly. No tak si mějte krásně. Děkuji, že jste poslouchali a uslyšíme se zase u dalšího podcastu a přeji vám krásný ráno, krásný poledne, krásné odpoledne, krásný večer a krásnou dobrou noc.